Ahoj, všechny vás moc zdravím. Vítejte v kuchyni Malého gurmána. Já se jmenuji Nikola Somolová a jsem maminkou Tadeáška a zároveň autorkou profilu Recepty Malého gurmána. Pro mnoho z vás je to asi překvapení, protože za téměř rok jeho existence jsem neměla potřebu samu sebe nějakým způsobem prezentovat nebo někde ukazovat, ale ten důvod pro mě nyní nastal. Já jsem posledního půl roku pracovala na projektu, který je nyní dokončený a nejedná se o nic jiného než o kuchařku. Kuchařku jsem nazvala 100 receptů malého gurmána a je určená pro všechny, kteří chtějí svým dětem vařit zdravě, jednoduše, rychle, ale zároveň i chutně. A třeba i nechtějí nebo jim nevyhovuje neustále hledat recepty na internetu nebo v mobilu. Ta knížka je rozdělená do 6 kategorií. Jedná se o snídaně, hlavní jídla, potom svačiny, polévky, pomazánky a ještě je tam kapitola něco navíc, kde najdete třeba recepty na pečivo, sušenky nebo třeba marmeládu bez cukru. Ta kuchařka obsahuje recepty jak ověřené, oblíbené, které už znáte z mého profilu, tak recepty, které jsou nějakým způsobem vylepšené, tak samozřejmě mnoho nových receptů. A já doufám, že se vám ta knížka bude líbit a ráda bych ji i tímto pokřtila a popřála jí všechno nejlepší do jejího nového života. Tak, a je to. Pokud o ní máte zájem a chcete mě zároveň třeba i podpořit, tak navštivte stránky www.maligurman.cz a tam si ji můžete koupit. Tak jo, děkuju, hezký den, nashledanou.